pátek 4. června proběhl na kozlovickém ranči Pint Horse mezinárodní závod v reiningu, který uspořádal místní Paine Western Riding Club Kozlovice. A dneska se tady jedou mezinárodní závody CRI s značkou Jedno hvězda a jezdci jedou proto, aby se kvalifikovali na mistrovství světa, které se v letošním roce jede v Americe v Kentucky. Dneska jezdci předváděli reiningovou úlohu, která se skládá z několika tí prvků. Každý ten prvek je hodnocený od minus půl nebo minus jeden a půl za nejhorší provedení do plus jeden a půl za nejlepší. A každý jezdec předvádí ten prvek jinak a podle toho jsou hodnocení. Většina těch jezdců už kvalifikací má splněnou. Český tým je v podstatě kompletní, kvalifikovaný. Vítězem se stal Pavel Orel z Jeseníku s hřebcem Mia Scheiner se skóre 71,5 bodu, což si myslím, že je velmi dobré skóre. Na druhém místě byl polský jezdec Ronald Koenig, který sem přijel z Polska a hned zase jede domů, aby si splnil kvalifikaci. Kvalifikaci má splněnou a třetí byl znova polský jezdec Bogdan Czarnik. Kozlovic, Markéta Jeníková.